Takže zdar se lidi, další den, další ráno, další komentovaný replay a další replay s Karem. Takže pojďme na to, tentokrát osmičky, málo HPček, je tam hodně TDček, je tam jeden light, jedna arta a v podstatě dobrý matchmaking, já mám teda radši, když tam je těch TDček malinko míně, jich tam kolik, 6, to je na můj vkus docela hodně, ale krom toho příjemný matchmaking a Arktida, nebo teda Mannerheimova linie, ale samozřejmě já, jakožto člověk, který hraje odkud dlouho, tak tato mapa se velmi dlouho jmenovala Arktida. Myslím si, že až s tím, jak ji dali do HDčka, ji přejmenovali na Mannerheimovu linii. Každopádně Mannerheimova linie se říká dosti špatně, Arktida se říká dosti dobře. Takže lepší strana na Arktidě proti tankům, který jsou po celé dost v pohodě. Asi jediný, kdo mě může zatopit a taky zatopí, jak uvidíte, na tomhletom flanku, kam jedu, tak je E3, jinak když se na to podíváte, není tady vlastně nic, čeho bych se měl bát, stance na Bčko, TVPčko, to je úplně v pohodě, dvě kobry v pohodě, možná tříce může být trošku problém, ale ta je zase pomalá. Takže co chcete udělat, samozřejmě v takovém matchmakingu jedete dolů, Karo se tady chová v podstatě jako hevina, tady máte dostatek pancíře proti nižším týrům na to, abyste se jich nemuseli vůbec bát, jak jsem říkal, čeho se bát můžete, je ta E3. No, ta se objeví tady a vidíte, že vůbec nic jsem tu nespotnul. První rána samozřejmě, jak už to v Karu bývá, nebo s Karem bývá docela dobrým zvykem, za nula. A já pokračuju dál tím, že nevidím nikoho tady pušovat. To se občas stává. Dobrý je to, že nikdo nenajel tady do týhletý skulinky, nebo jak to říct. To je fajn. Takže, okamžitě, co chcete udělat, je pušovat dál. Tady není nic čekat. Ale možná, že se mohl malinko chvilinku počkat, protože díky tomu, že jsem tam jel, tak ta E3 byla ready a dává mě za 684. Já jsem mohl jet hnedka dál, ale ještě mu trošku dávám jako možnost toho, že mu nemusí dojít, nevím, co to je za hráče, nemám nic zvémko, že mu nemusí dojít, že pojedu dál. A třeba díky tomu, že nepojedu hnedka dál a zůstal jsem tady chvíli, tak by si ten hráč třeba mohl myslet, že tam zůstanu. Samozřejmě není to příliš očekávaný, ale lepší to zkusit, zas tak moc spěchat nemusím. Takže klasický průjezd vodou, málo kdy už se stane, že by se mi na této mapě tohle to povedlo. A bohužel chytil jsem tenhle ten timing, kde se tady objevila 520, naštěstí někdo trefil, takže ji mám na celý klip. Ale bohužel se mu nemám nějak zvlášť kde schovat. Tak, a on má bohužel kratší reload mezi ranama než já. A to znamená, že mi ještě stihl dát dvě. Mírný high roly o 20 damage. No a to znamená, že já mám jenom 636 HPček, to je na ten moment. A díky tomu, že mám jenom 636 HPček, tak samozřejmě to znamená, že ta E3 do mě může střílet. Teda střílet, může mě zabít na jednu ránu. Střílet do mě může kdykoliv, ale může mě dát na jednu ránu. V tenhle ten moment by hodně scénářů bylo už docela proherní. Když se děje tohleto, tak samozřejmě, kdybyste byli třeba ta Isuna, tak nebo někdo, tak je dobrý v této situaci, pokud bráníte base, tak je tady na tu nulovou lineu těch křovíček a být tady trošku crossfire. A ono je dost těžký pro ně pušou tu naši bázi dál, protože ta mapa není vůbec symetrická, vůbec. Ty báze se brání každá úplně jinak. Jediný, co je trošku symetrický, je tady tenhle ten balkónek. Ale krom toho, ty báze se hrajou jinak. Tahle ta báze si myslím, že se brání daleko jednodušeji než tahle ta. No, abych pravdu řekl, já se klidně k tomu přiznám, abych pravdu řekl, v tenhle ten moment já už jsem nepočítal s tím, že bychom tu bitvu měli nějak vyhrát. Doufal jsem, že to ti naši týpci zdržej a doufal jsem, že já ještě budu moct něco nastřílet. Takže E3, vidíte, že tušil a já ho trackuju jednou z damage, trackuju ho po druhý, bohužel bez damage. A teďka samozřejmě pomáhá penetrační indikátor, protože jsem si našel tu zelenou, tímto zdravím uspávačku a zavináče, jestli se na to video náhodou budou koukat. A dal jsem všechny, protože i kdybych tu jednu ránu nabíjel, i kdybych nevystřelil všechny, nabíjel bych, tak on určitě bude mít rychlejší opravy, než je nějakých 10 nebo 11 vteřin. A takže bych stejně nic nezískal. Takže mám ho přesně na 400 HPčka, měl jsem dva high roll, jeden low roll, myslím si, že to vychází dobře pro mě, že nebyl na 4 rány, nejsem si teďka jistý. Opravdu, když mám počítat roly v těch replayích, tak to mi dělá jeden z největších problémů. No a teďka co, je to 1-7 momentálně ta bitva. Teďka teda aspoň kobra minus, takže 2-7, my držíme nějaký hápka, teď to malinko začíná padat, 3-8.
No a teď já jsem celou tu bitvu vsadil teďka na tuhle kartu. Asi mě, asi dokážete pochopit, že mě přišlo tak možná jako trumfový eso, kdybych to měl k té kartě přirovnat, protože se na ten replay koukáme dál. Doteď opravdu zajímavý nebyl. Takže, vím, že tady ta E3 je, vím, že na mě čumí, ale já, dokud on se nehne, je to TD hráč, je to 3-9 momentálně tahle hra. Je to TD hráč. TD hráči opravdu jako jsou proslují svojí trpělivostí. Ten týpek je tam schopný teďka mířit celou hru. Já jsem to prostě zkusil. Prostě jsem to zkusil, snapnout ho, vyšel mě jak snap, tak těch 400 rol. Nemuselo se to stát, on mě mohl trefit, mohlo být konec hry. Místo toho není a já hraju dál. A s tím, že teda samozřejmě naše báze už začíná padat. Takže poslední, kdo zbývá, je to Favo a už je to 5v10. Ano, počítám správně. 5 proti 10 jsme momentálně. A Favo zabilo toho Leoše, teďka ho možná pojede chtít dopnout Tříca. A já jsem se tady spotnul na toho Tortoise, naštěstí pancířkara zafungoval. Zkusil jsem tam na ten blindshot, ale momentálně hra 5-11. Ano, tady se sluší a je nutno dodat, že já nedělám nic pro to tu hru vyhrávat. To je naprosto důležitý říct. Nebudu si hrát na nějakého hrdinu. Tenhle replay není hraný s tím, že bych tu hru měl vyhrát. Kdyby mě ho někdo poslal jako komentovaný replay, tak někde v tenhle ten moment bych tu poznámku udělal. Hele, dobrá hra, každopádně teďka mohlo být triple cap. Asi by se dalo argumentovat tím, že tyhle ty homies naši by to možná mohli decapovat, ale ona ta báze je v takovým malinkým dipu a řekl bych, že třeba Tříců by decapovali v celku těžko. Každopádně jejich tým necapuje, je to 11-5 a hrajou dál klasické no cap kilo. Je to důležitý říct, aby to nevyzdělo, takže se tady nějak extra pochválím, ale ten replay je takový docela vtipný, tak se ještě podívám. Takže já nemám moc jinou možnost, než se vracet zpátky. A spotnul jsem tady Uděse a toho G-Sora. Mezi ním Tříce umírá. A v tenhle ten moment na mě jedou dvě TDčka, jedno má autoloader, druhý ne. Dohromady dělají víc, než je můj klip, pokud by mě nepadly high roly na toho G-Sora. Takže jediný, co v takovýhle moment můžete udělat, o co se jako stojí za to pokusit, je jet pod nějaký kopeček. Protože když jste hodně pod nima, jakože hodně pod nima, tak oni častokrát udělají chybu to, že když je to tank bez věže, tak na vás nenajde přímo, najde trošku bokem, vy mu uhnete a on se tam v tom místě nedokáže otočit. To je jedna věc. A druhá věc je ta, že vy je můžete tracknout a kdyby teoreticky neměli opravy, tak je můžete utrackovat tak, aby v nás mohli střílet. Takže tohle je jediná možnost, co já můžu udělat. Oni na mě jedou. Já jsem si chtěl nechávat rány na toho G-Sora, ale tady mě došlo, že to nemá smysl a chtěl jsem si dát ránu, než cípnu. Padly mě dva high roly, to ne, no na toho G-Sora to actually docela pomohlo, u toho Uděse to bylo jedno. No a samozřejmě, jinak je to vtipný, ten týpek má v nicku without RNG. No dostal za A ten high roll a za B. Ano, typujete si správně, kdo si typnul. Za B dostal zápal. Za mě dostal zápal a samozřejmě nebylo potom vůbec těžký dopnout z toho Uděse. A pak tady máme Škorpiona, který viděl, co se stalo těmhle tím Uber, ten Škorpion nám někdy mohl najet. Úplně v pohodě. Může se nechat trefit jednou, dvakrát, má hromadu času na to se zamířit. Úplně v pohodě by si neměl Škorpion mohl najet. Neudělal to. No a tak samozřejmě já díky tomu, tady si hlídám proxy spot, tady je docela důležitý ten proxy kruh, kdo ho nemáte zaplý, určitě si ho zapněte. Není to nějak extra užitečný, ale jsou situace, kde vám to pomůže, takže dával jsem si schválně pozor, aby mi ten Škorpion nespot na proxy. A mezi tím naši homies na bázi jsou fulloví, aspoň ta 9.5 je fullová teda, to ostatní ne, ale ta 9.5 stačí. Pushuje tu kobru. No a já udělám úplně tu stejnou play, co jsem byl předtím. 95 zabíjí kobru. Tady je Škorp. Takže jede do Škorpa. On teda měl HPčka, takže není na 3 rány. Bohužel, tady mě dělo zklamalo. A samozřejmě mohl bych teďka čekat, ale tady nemůžu být pořád čestný, jako v týře. Nemůžu být pořád čestný, můžu být jenom někdy. A tady bohužel se nepodařilo. Já jsem chtěl dát ránu, když on jede, což dává smysl, protože když tadečku jede, tak má strašně rozměřený kruh. A tím, že má rozměřený kruh, tak pro něj je těžký vás trefit. Takže nabím třetí ránu, abych měl ty tři a snažím se rozpotnout. Teďka už to padlo.
No a k mýmu štěstí, on ještě k tomu teďka vystřelil. A žádný problém toho škorpa dopnul. No a najednou, zbývá už jenom Tortoise a Evan a máme stále tu plnou 9-5. Já si bojím, že ten Tortoise se mezi tím plazil nějak ke mně. A proto mu radši ujíždím, kdyby náhodou se opakoval ten scénář. A teďka už by to mělo být v podstatě jenom formalitka. Může se stát, že mě ten Tortoise dopne a ta 95 ho nebude schopná probít. Protože ta, na té 95 by to potom celý stálo ta hra. Asi kdybych teďka chcípnul, tak to není úplně ideální. Ježe pádně, spotla se Artina, tak to je easy. Kdyby teďka chcípnul, to není úplně ideální, to je fakt. Takže pro jistotu hledám nějaký úhel a tady je ten Tortoise. Myslím si, že mi tam prošel jeden blind. Každopádně ještě otrefu jednou. A nakonec o 30 kdo dopíná. Poslední, kdo žije, je Evan. Jedna rána mace, já se o něj můžu nechat trefem, má 220 alfa nebo kolik, 220. A nakonec teda 6 kill na válečníka. Taková jenom perlička, ten Tortoise mě potom do garáže napsal. Do piči, můžeš už přestat hrát to skurvené karo? No, takže tak. Takže takový docela vtipný závodný replay, mě ta hra bavila, když jsem vyhrál. Už jsem měl být dávno mrtvej, ale prostě RNG někdy přeje. A musíte to mít trošku naproti. Tak jo, takže. Tady screeny, bylo to M-ko. M-ko není úplně jednoduchý dát na karu, takže to vnímám pozitivně. Ještě nějaký blind spot tam byl na Emila Kouka. Válečník, velká ráže, nic extra a bylo to teda skoro 1400 base expu. Tak jo, ode mě asi všechno a budu se na vás těšit u nějakého dalšího videjka. Mějte se a čus.